Ahoj, děti, podíváme se na stranu 14. Je nadepsána obor velkých čísel od 0 po miliardy a podíváme se na úvodní žlutý rámeček. Tak co pak tady máme napsáno? Pro početní operace s více členy platí. Hm. Početní operace v závorkách mají vždy přednost. Aha. Násobení a dělení má přednost před sčítáním a očítáním. Počítáme zleva doprava. Tady se dívám na ten příklad, takže modře je znázorněno, že závorka má přednost, ale v té závorce má ještě přednost tady to dělení před odčítáním a potom se to počítá zleva doprava. Dobře, tak závorky mají přednost, násobení a dělení i má přednost a počítáme zleva doprava. Co bych si mohl pamatovat, jdeme na první cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte, tak jdeme na to. V závorce 60350 plus 450, konec závorky, krát 1000. Tak ta první poučka byla o tom, že závorky mají přednost. Takže já nejdříve vypočítám, co je v závorce. Takže to je 60, tisíc 750, 800. A teďka k tomu na, připíšu krát tisíc takže když násobím tisícem, přidám tři nuly, takže to bude 60 milionů 800 tisíc. Tak, druhý příklad. 60 350 plus 450 krát tisíc. Jo, čísla stejná, ale bez závorky. Takže teďka tady ale má přednost násobení. Takže 60 350 opíšu plus vynásobím tisícem, přidám ke 453 nuly, je to 450 tisíc. No a dohromady to máme 400, 500 plus 600, jo, 510 tisíc, 500 510 tisíc a tady nezapomenout na těch 350. 350 a teďka 10 tisíc minus závorka a v závorce máme 300 plus 300 krát 10 konec závorky. Tak, nejdříve se musím zbavit té závorky, protože ta má přednost. Takže 10 tisíc, 10 tisíc minus a teďka v závorce tohle musím vypočítat napřed, takže to jsou 300 x 10, jsou 3000, a když k tomu přidám těchto 300, tak to je 3300, a nyní odčítám, to je 76700. 6700, no a to jsou moje příklady, části A, no a teďka B, no samozřejmě jako vždycky vypočítáte vy. Přerušte si video a za chvíli porovnáme řešení. Tak kontrolujeme. Řešení se nám objeví. Už s nám zase, tak teď už ho tady máme. Já jsem počítal. Dobře. Tak, tady závorka měla přednost. Dohromady to bylo v závorce 240 tisíc. Dali jste to ne dohromady, ale odečetli jste to o 4 milionů, takže výsledek 3 miliony 760 tisíc. Tak, a tady žádná závorka, žádné násobení a dělení, takže pěkně odleva. Takže nejdřív jste odečetli. 200 tisíc a potom ještě přidali 40 tisíc, výsledek 3 840 tisíc. Tak, a tady se nejdříve muselo vypočítat násobení, a potom odleva 10 000 minus 300 plus 3 000 rovná se výsledek 12 700. Máte? Bezvadný. Takže si myslím, že jste si zapamatovali, že co? Závorky mají přednost, násobení a dělení má přednost a počítáme zleva doprava.